Myslím, že je možno oprávně říct, že profesor Peřina patří těm nemálo českým vědcům. O něm je možno prohlásit, že spolu zakládal celý vědní obor. Professor Peřina's books guided me through my early studies in quantum optics. They contained, perhaps, the first appreciation of the significance of the quantum effects in nonlinear optics. Profesor Peřina založil v Olomouci kvantový obor kvantooptiky, založil školu, vychoval spoustu mladých teoretiků. Ale to, co bych chtěl zdůraznit, obor, který založil nejenom teoretický, ale také experimentální. Laboratoř, společná laboratoř optiky Fyzikálního ústavu a Palackého univerzity dneska pracuje na moderních aspektech kvantové optiky, například kvantové teleportaci, kvantové kryptografie a podobně. It's a pleasure to say a few words of appreciation on this occasion and also a thank you. Dvě vlastnosti. První je skromnost ve vztahu k jeho vlastní práci, to je myslím velice důležité. A druhá je obětavost jako služba společnosti, teda fyzikální společnosti. Ta jeho služba obci, český optiku, byla obrovská a myslím, že si ho všichni velmi váží. Dear Jan, you're a founding father of modern quantum optics and this award is thoroughly deserved. My best wishes and heartiest congratulations to you.